Vítejte u již 5. dílu našeho pořadu o životě, vesmíru a vůbec. No, je to Honza. Čau. A Matěj. Čau. Tak, můžem? Fajn. Dobrý den. Dobře, už klapněte. Tak, fajn, jedem. Dobrý den a vítejte u druhé řady pořadu Peklo s Petrem. No, to jsem měl říct já, ale nevadí. Vy jste si všimli, že je nás dnes o jednoho méně, což pro toho, kdo viděl náš 5. díl první řady, není asi takové překvapení. Ale přiznejme si, komu tu ten třetí chybí? No, ale ještě než se pustíme do další série našeho pořadu, musíme vám sdělit pár novinek. Za prvé, máme tu největší změnu, a to je délka pořadu. Ta bude maximálně 15 minut, ale na druhou stranu budeme pro vás mít nový díl každých 14 dní. Ano, s prvním bodem souvisí také bod druhý. Jelikož máme k dispozici pouze 15 minut, nevejde se nám do pořadu vše, co bylo v první sérii. Takže jsme se rozhodli, že budeme některé rubriky vždy po 14 dnech střídat. A konkrétně se bude jednat o rubriky Video měsíce a Ze života zvířat. S tím, že v tomto díle bude ta první zmiňovaná. Ale také pro vás máme novinku v podobě jedné velmi krátké rubriky na volné téma, na kterou se rozhodně vyplatí počkat. Tak, a nyní už nestrácejme čas a pojďme na zprávy. V chorvatském Záhřebu otevřelo své brány Muzeum zničených vztahů. Dosud fungovalo jako putovní výstava a od roku 2006 stačilo navštívit řadu evropských měst, ale například i USA, Filipíny či Jihoafrickou republiku. Až nyní se však muzeum usídlilo nastálo a získalo trvalý domov v centru chorvatské metropole. Sbírku tvoří exponáty, které muzeum věnovali sami zhrzení milenci a milenky. Tímž věci připomínali ošklivé rozchody a partnery. Návštěvníci si například mohou prohlédnout sekeru, kterou zoufalá lesbička rozsekala nábytek bývalé přítelkyni, jež utekla s jinou ženou. Jiná dívka se za sebe prospěch muzea vzdala huňatých růžových pout, zakoupených pro postelové škádlení, protože představovala řetězy, kterými někdejší partner spoutal její duši. V Turecku vytvořili více než čtvrtunovou omeletu. Na 80 tureckých kuchařů v hlavním městě Ankaře vytvořilo největší omeletu na světě, která měřila 10 metrů. V pátek během oslav Světového dne vajec kuchaři na obří pánvi míchali omeletu, která se díky svým rozměrům a především hmotnosti 6 tun
dostane i do Guinnessovy knihy rekordů. A mi připomíná, víte, jak začíná ve skotské kuchaře recept na omeletu? Ne? Tak už to vyklop. Je tam napsáno. Půjčíme si 6 vajec. No a na závěr opět jedna krátká. Nápravné metody jsou po celém světě značně odlišné. Soud v Houstonu se rozhodl, že nejlepší nápravou podvodníka Daniela Marlse bude ostuda. Za trest má po městě chodit s cedulí, která je označuje za zloděje. A o tomhle něco nevíš? Tak, a nyní tu pro vás máme video měsíce. Ano, zvolili jsme si parodii, kterou jsme chtěli zařadit již do první série našeho pořadu, ale nějak se tam nedostalo. Tak, hezky se bavte. The future. It looks pretty f***ing good. And it's not as far away as you might think, thanks to Microsoft. And one day, in that future, after selling more than 2 million candy bars to pay for it, your child's school may just become the next window to the world. Imagine a day where airlines not only ask you to pay for your beverages and your luggage, but in this future, you can pay an additional $45 to access your child on Twitter from 37,000 feet. In the future, hallucinating icons will be an everyday occurrence, thanks to our mental implants from Microsoft. In the future, we'll get everything we need from something that we hold in the palm of our hand, kind of like an iPhone, but with an extra piece that you can lose sometimes. In the future, everyone will have access to these amazing tools. Whether you're an everyday person or the guy from Heroes, thanks to the power of Microsoft, we'll all connect. A cup of coffee, the morning paper, they're not going anywhere in the future. They're just getting incredibly badass until your newspaper crashes or gets a virus. But it's a small price to pay for paper that makes shit move. Thanks to Microsoft and computers, in the future, we won't just be saving trees. We'll be living in them. Your future, our future, is a greener, healthier planet. From the company that brought you the Zune and Windows Vista. At Microsoft, we'd like to remind you that this future is coming. And it's only 498 years away. See you there. Takže, tentokrát jsme si pro vás připravili něco speciálního. Ano, aby jsme zde pořád jenom nechlastali, tak tentokrát budeme degustovat. A abych nepil pořád jen já, tak bude degustovat tady můj kolega. Jak vidíte, připravil jsem si tady 4 vzorky různých moků, které vždy ochutná a pokusí se uhodnout, co to ve které skleničce je. Všimněte si také, že jsem všechny kapaliny obarvil na stejnou barvu, aby to nebylo tak snadné poznat. Tak ochutnej a pověz nám, co si myslíš, že tam je. Tak tohle byla 7hvězdičková Metaxa. Se nezdáš. Další. Tak tohle byla vodka ruský standard Imperial. Sakra. Tady další.
Tequila! Fajn. Tak, tady máme poslední specialitku. Tyhle, ta tvoje modrá z první série. Ticho! No tak se jako trošku uklidníme, jo? Co se na co uklívat? Tyhle, ty se mě nebudou smát. Dusí. Tak, a než se s vámi rozloučíme, máme pro vás jednu novinku. Rozhodli jsme se uspořádat soutěž. Pravidla jsou jednoduchá. Odpovědět na všechny otázky, na které se vás zeptáme, postupně v každém závěru našeho pořadu. S tím, že můžete odpovídat pouze na aktuální díl. A musíte začít odpovídat již od prvního dílu. To znamená tohoto. Na každou odpověď máte 14 dní. A kdo začne náš pořad sledovat až při vydání druhého dílu, nebo později, má již smůlu. Nakonec budou vybráni účastníci se všemi správnými nebo největším počtem správných odpovědí. A o co budeme soutěžit? Bude to tričko našeho pořadu, které vám záměrně neukážeme, aby to bylo nakonec překvapení. A otázka za první díl zní: kolik měst a vesnic jsme navštívili s naším pořadem v první sérii? Formulář na odpovědi najdete na adrese www.peklospetrem.cz/soutěž. Nezapomeňte pečlivě vyplnit ten jeden údaj, co tam po vás chceme, abyste nebyli zbytečně ochuzeni. Ještě jednou připomínám, že tato otázka platí od 19.11.2010 do 3.12.2010. Takže pro tento díl se s vámi loučíme a těšíme se opět příště.